Ahoj, vítáme vás u dnešního videa, protože před pár dny byl Štědrý den a všichni jsme asi dostali kopec vánočních dárků. Tak se s vámi chceme o pár těch dárků podělit a chceme vám je ukázat. A ještě předtím, než začneme, tak vám chceme poděkovat za všechny ty přáníčka, co jste nám psali k Vánocům a k novému roku. Moc si toho vážíme a taky vám přejeme pohodové Vánoce a krásný, šťastný nový rok a hlavně, ať se vám vyplní všechno, co chcete, aby se vám splnilo. A pojďme začít. Začneme Dustíkem. Z Dustíkových dárků představím úplně všechny, protože zase tak moc jich není, ale z těch mojich představím jenom pár, protože já jsem jich opravdu letos dostala strašně moc. A tak vám fakt představím jenom takový ty, co se jednoduše vysvětlují a co jsou takový prostě normální, nejzákladnější. A když tak se vám chci omluvit, pokud na tohle video kouká někdo, od kterého ten dárek není v tomhle videu, tak se omlouvám, ale opravdu všechny dárky fakt představovat nemůžu, to bychom tady byli dlouho. A pojďme začít teda Dustíkem. Tak, Dustík jako první. Tytele. Dustík jako první dostal granulky Pedigree. My hodně fandíme Pedigreemu, protože ho podporujeme. Je to dobrá značka podle mě. Jak který produkty má kvalitní, ale zrovna granulky má fakt dobrý. Takže jsou granulky. Tak, takovýhle dropsy, který Dustíček dostával, když byl štěňátko. Už jsem to musela na Štědrý večer načnout, protože opravdu on, když rozbaluje nějaký dárek, tak ho musí hned ochutnat. A fakt je strašně zklamaný, když náhodou nějaký dárek není pro něj. Takže, jak si můžete všimnout, je to ve tvaru hovínka ty dárky. Tak. Jako další tady máme rybí pamlsek. Je to 70% ryba. A taky je moc kvalitní a hlavně Dustíkovi rybičky strašně moc chutnej, proto jsem mu ho koupila. Dustíku, tenhle pamlsek ti teď načínat opravdu nebudu, protože jich budeš mít načlech až moc. Pojď sem. Tak. No. Dále tady máme zase od Pedigree. Tentokrát to jsou ale pamlsky, které jsou takhle jako do vrtulky. A jsou s hovězím. Taky moc dobré, Dustíkovi moc chutnají. Pak tu máme takový speciální míček, který je z přírodní gumy. Takhle se do něj dají pamlsky, pejskovi se hodí, on se s ním hraje a vlastně mu to ničí zubní kámen. Dustík, jak si můžete všimnout, on to možná na kameře nebude vidět, se zubním kamenem opravdu moc bojuje. Já nebudu trápit. No. Pak tady dostal od dalšího pánička takovejhle salám psí. Je to teda 95% masa tam, ale je to 850 gramů, skoro kilovka. Jo, a Dustík vždycky dostává buď ty malý kapsičky, maximálně 300 gramů, takže se bojím, aby se to neskazilo, ale moc za to děkujeme. Je to strašně fajn. Tak, dále tady máme zase ty pamlsky. Dustíku, zase ty pamlsky a jsou to játrový, zase ti je nebudu načínat, aby nám zbylo něco na trénink. Tyhle pamlsky taky moc podporujeme, je to 100% maso a skvělý na trénink, protože jak si můžete všimnout, jsou malinký, prostě ideální. Tak a poslední dárek se budete možná divit. Jo, to by mi to muselo z toho, tak. Takovýhle pamlsky. Strašně moc prostě hruza. Moc za ně děkujeme. A jsou to prostě takovýhle kuřecí pamlsky. Zase kvalitní, výborný. Jak možná víte, já si na kvalitu potrpím. A Dustíkovi moc chutnají. Viď? Jo. Tak. No,
A teď jdeme na ty dárky, které byly pro mě. Takže pro mě je takováhle flaška, která ale není s alkoholem, je s bonbonama. Moc za ní děkuji. Tak, pak je to takovýhle svetr, nebo spíš svetromikina. Moc příjemná látka, úplně boží. Tak, ponožky, jo. Kdo by nedostal prádlo od Ježíška? Tak pak další oblečení, nebo spíš takovýhle šátek je to, dává se to na hlavu. Akorát problém je, že já nevím, jak se nandává, jo. Takhle to nemá být, to vím, ale prostě nevím, jak se nám dává, ale já na to přijdu. Věřte mi, já na to přijdu. V příštím videu uvidíte, že ho budu mít na sobě a budu ho mít správně nandaný. Pak mám ještě jeden takovejhle krásný. Tak, pak jsem dostala sprcháč na vlasy. Pak jsem dostala rukavice. Moc za ně děkuju. Mají takovýhle kožíšek vevnitř. A tyhle dva palce jsou dotykový na mobil. Moc za ně děkuji, skvělej dárek a praktický. Tak, pak je to takovýhle stromeček, který je vlastně z rakitníků. A je tam vlastně rakitník do horkého nápoje, to je tady. Pak rakitník s medem, výborný. A rakitníková sušenka. A ještě rakitníkovej čaj. Moc za ní děkuju, úplně skvělý. A určitě bude dobrý. Tak. Nevím, jestli jste si toho všimli, ale mám moc ráda koně. A tady ta knížka je zrovna úplný blázen do koní. Jak se můžete všimnout, je to druhý díl. Protože první díl už jsem přečetla. A taky za ní moc děkuju. Je to skvělá knížka, je naučná. Taková prostě ideální pro lidi, jako jsem já, těm, co se líbí koně. Tak, pak tady mám další sprcháč. A zase to jsou ty čaje. Tentokrát pečený, je jich tady strašně moc. Vyndám zrovna takovýhle, třeba ten je malina. Vidíte, jsou tam fakt kousky té maliny. Úplně boží, moc děkuju. Tak, a zase koně, tentokrát obrazy. Tady jsem v sedle. Na mém oblíbeném koni a tady jsem s hříbatama z jednoho statku, kam jezdím na tábory. Tak, pak nějaký ty masky. A pak takováhle krabice. Kde je vlastně, jsou tam potřeby. Na výrobu bomb do koupele. Tady to jsou ty formičky na to. A tady to jsou ty potřeby na to. Je to tady citronová kyselina. Pak škrob kukuřičnej. A jedlá soda. Teda není jedlá, ale je to soda. A poslední dárek jsem dostala takovejhle krásný prstínek. Takže, jak už jsme řekli, letošní Ježíšek byl opravdu moc bohatý. Ještě jednou vám chceme poděkovat za ty přánička k Vánocům. A doufáme, že jste si taky tak skvěle užili Ježíška jako my. A celkově Vánoce. A mějte se hezky u příštího videa. Čau.